Partnerem utkání 5. kola 2. hokejové ligy HC Draci Bylina HC Vlci Jablonec je firma Tejček. Hezký den všem, kterým srdce bije pro bylynské hokejové barvy. Ve středu 3. října od 18 hodin pokračuje 2. hokejová liga dalším hracím kolem, ve kterém bylynští Draci přivítají na svém ledě Vlky z Jablonce. A hráčská kabina vám před utkáním vzkazuje. Tak já bych chtěl pozvat všechny fanoušky, nejenom tady z Bíliny, ale i z okolí. Já věřím, že ten hokej nějakým způsobem táhne, když je tady všude extraliga, první liga, ale tak budu rád, když přijdou ve větším počtu a pozbudějí nás, protože zatím si myslím, že tady atmosféra nebyla špatná. Tak divákům bych vzkázal, že se jim chceme omluvit za tu Kobru, vlastně za ten výkon té druhé a třetí třetiny a že budeme rádi, když určitě přijdou a poženou nás dál, no. Že jsou slyšet určitě a pomáhá nám to. Tolik tedy názory hráčů před domácím utkání, ve kterém bylynští Draci hostí Vlky z Jablonce. A nyní se pojďme podívat na jednoho dlouhodobého maroda. Vladimír Kýhos ale hlásí už návrat na ledovou plochu. No, byl jsem na operaci s ramenem a vidím to tak na 14 dní a snad naskočím, no. Ještě nevím, není to 100% ještě, tak uvidíme, no. Jak si samozřejmě vnímal i ty první 3 kola, které zatím jsou odehrány, co říkáš zatím těm výkonům draků? Tak kluci 2krát vyhráli, tak jsme ve středu tabulky, myslím si, že to je přesně tam, kde chceme být a doufám, že to tak půjde dál. Co vzkázat fanouškům, vlastně čeká vás teď další domácí zápas s Jabloncem, aby ta atmosféra asi tady byla hodně hlučná, tak asi se potřebuje, aby jich hodně přišlo. Určitě a chceme, aby přišli, co nejvíc jich přišlo, aby fandili klukům a aby to zvládli, aby to šlapalo líp než loni. Tolik tedy informace od útočníka týmu HC Draci Bylina Vládi Kýhose. No a já na úplný závěr připomínám, začátek středečního utkání je v 18 hodin a přijďte draky pozbudit.